Vítáme vás u shlédnutí instruktážní videonahrávky, která se zabývá metodou nového postupu ekologické inaktivace hmyzu v zrninách vypěstovaných v bioprodukci. Tato nová metoda je výsledkem výzkumné práce projektu QI 101B088, který byl podporován Ministerstvem zemědělství České republiky. Na řešení projektu se podílely organizace Výzkumný ústav potravinářský v Praze, Výzkumný ústav rostlinné výroby, Agrotest Fito SRO a Probio obchodní společnost SRO. Předmětem řešení projektu byl výzkum ekologické metody hubení hmyzích skladištních škůdců napadajících skladovaná semena rostlinné produkce, která je šetrná k ošetřovaným obilovinám i životnímu prostředí a nevyžaduje použití chemických prostředků. Byly hledány sekvence střídavého ošetření pomocí vakua a zákonem povolených plynů, případně jejich směsí, včetně dusíku, aplikovaných na semena v neprodyšných plastových vacích za atmosférického tlaku. Podstatou navrhovaného ošetření je likvidace škůdců pouze fyzikálními metodami v suchých potravinách. Byly hledány sekvence střídavého ošetření pomocí vysokého podtlaku a zákonem povolených plynů, případně jejich směsí, za atmosférického tlaku. Z testovaných variant byla vybrána jako nejúčinnější a zároveň nejekonomičtější kombinace vzájemného působení vakua a kyslíkového absorbéru. Tato metoda zcela nahrazuje chemické ošetření skladovaných zrnin, případně jiných potravin. Podstatou metody je vytěsnění kyslíku z uzavřeného prostředí a tím usmrcení škůdce. Tato metoda na rozdíl od užívaných metod v zahraničí, vysoký přetlak CO2, vyžadující velmi nákladné zařízení a přísná bezpečnostní opatření, je jednoduchá, levná a z hlediska bezpečnosti práce neriziková. Je určena pro malé a střední výrobce potravin, kteří nechtějí, případně nemohou používat chemické metody ošetření obilovin proti škůdcům. Metoda je velmi flexibilní, vyžaduje nízké pořizovací náklady s předpokládanou malou náročností na obsluhu. Výzkum dále řešil vliv použitých fyzikálních metod na klíčivost jako jeden z hlavních ukazatelů biologické kvality zrna a vybrané ukazatele vitality semen, energii a rychlost klíčení. Dále byl sledován vliv metody na další nutriční a technologicky významné parametry. Výzkum také řešil účinnost jednotlivých fyzikálních metod v závislosti na délce expozice. Rozšíření této metody by mohlo napomoci výrobcům potravin účinně a levně řídit kvalitu potravin, minimalizovat náklady podniků, což je důležité především ve vztahu k zákazníkům a obchodním řetězcům. Jde o jednu z mála použitelných a levných metod pro výrobce a zpracovatele biopotravin. Nyní vás seznámím se zařízením potřebným k ošetření touto metodou. Jako jednorázovou investici si musíte zakoupit olejovou vývěvu R50040F, propojovací hadici pro podtlak, která se skládá z několika komponent, které jsou zapotřebí k těsnému připojení na vývěvu a vakuovou koncovku. Uvedené komponenty jsou k sobě navzájem svařeny. Pokud nejste sami schopni provést jejich svaření, můžete si tyto práce objednat u dodavatelské společnosti Bupospol. Postup svaření a vlastní montáž svařenců na hadici popisujeme v textu metodiky, který je uveden na webových stránkách www.vupp.cz pod názvem Metodika nového postupu ekologické inaktivace hmyzu v zrninách. Pro svařování ochranného vaku potřebujeme ještě svářecí kleště s teflonovými čelistmi. Vakuovací koncovku s ventilem vám zhotoví a dodá kompletně společnost DSH projekt SRO. Ke každému vaku potřebujete jednu koncovku. Máte-li v plánu ošetřit například 10 tun zrnin v 10 vacích, budete potřebovat 10 koncovek. Tyto koncovky jsou demontovatelné a jejich životnost je prakticky neomezená. Pro kontrolu tlaku ve vacích doporučujeme také zakoupit digitální vakuuměr GMH 3161. Nyní si povíme něco o materiálu spotřebního charakteru, který potřebujeme ke každému individuálnímu ošetření vaků. Jedná se především o ochranný obal, který je vyroben z folie, která nepropouští kyslík. Rozměry vaku, druh materiálu a výrobce jsou uvedeny rovněž v textu metodiky. Při šetrném zacházení lze obal použít i 5krát.
Při jeho mechanickém poškození lze obal i opravovat. Nakonec budeme potřebovat kyslíkový absorbér ATCO LH3000. Doporučujeme vkládat do každého vaku s objemem 1000 litrů jeden kus. Máme-li k dispozici absorbér ATCO 1000, musíme vložit 3 kusy. Indikátor kyslíku ATCO vkládáme do vaku po jednom kuse. Tento indikátor nám zaručí jistotu správného ošetření. Po otevření ochranného vaku musí být jeho barva růžová. Je-li fialová, pak ošetření nebylo účinné a nelze se spolehnout na dokonalou inaktivaci škůdců v zrnině. Absorbér i indikátor lze použít pouze jednou pro každé individuální ošetření. Způsob inaktivace hmyzích škůdců v ekologicky vypěstovaných zrninách. K inaktivaci hmyzů v ekologicky vypěstovaných zrninách používáme upravenou atmosféru bez obsahu kyslíku. Z uzavřeného prostředí se skladovanou zrninou vývěvou odsejeme vzduch. Předtím na povrch obilí vložíme chemický absorbér kyslíku, který eliminuje zbytkový kyslík ve vakuu. Dochází tak k dokonalému odstranění kyslíku z celého prostoru ochranného obalu. Jeho naměřené hodnoty v ošetřeném vaku jsou pod koncentrací 0,1 %. K inaktivaci hmyzu dochází ihned po ošetření vakuováním. To znamená, že od samého počátku ošetření se škodlivý hmyz nehýbe, nežere a nepůsobí tedy materiální škody. K 100% mortalitě všech vývojových stádií škůdců dojde ale až za 1 až 6 týdnů. Tato doba je dána druhem hmyzu a teplotou prostředí, ve kterém ošetřené vaky skladujeme. Při tomto způsobu ošetření ekologicky vypěstovaných zrnin je dodržena podmínka na zachování jejich dokonalé kvality. Není snížena klíčivost a nedochází ani k chemickým změnám v zrnině. Podmínky, ze kterých inaktivaci můžeme provádět. Za prvé, zrnina nesmí obsahovat více vody než 14 %. Při vyšší vlhkosti a současně vyšší teplotě skladování na 25 stupňů Celsia ošetřeného vaku může dojít k anaerobnímu kvašení a znehodnocení zrniny pro další potravinářské použití. Za druhé, hodnota počátečního tlaku ihned po ošetření musí být menší než 3 kPa. Během skladování ošetřeného vaku tlak vzroste. To je způsobeno uvolněním a odparem vody, která je v zrnině. Nikterak se však nezvýší obsah kyslíku ve vnitřní atmosféře vaku. Za třetí, ideální teplota pro skladování ošetřených vaků je 18 až 25 stupňů Celsia. Při nižší teplotě se doba mortality hmyzu značně prodlužuje. Naopak při vyšších teplotách dochází k mortalitě rychle, je ale větší nebezpečí mikrobiální aktivity v zrnině. Postup ošetření zrniny uložené v přepravních textilních vacích s objemem 600 až 1000 litrů. Za prvé, textilní přepravní vak se zrninou uchopíme zvedacím zařízením se závěsem pro uchopení za horní pouta a vyzdvihneme do výšky cca 40 až 50 cm nad přepravní paletu. Za druhé, na paletu položíme pevnou hladkou podložku, například staré rozložené kartonové krabice, gumovou podložku, polystyrénovou desku a podobně, aby se po návratu vaku na paletu neprotrhl ochranný obal. Za třetí, na textilní vak navlečeme ochranný obal, vak z hliníkové folie. Za čtvrté, opatrně spustíme vak na paletu. Dbáme, aby obal byl napnutý bez zbytečných přehybů. Za páté, ochranný obal ručně vytáhneme a upravíme ho horní hranu tak, aby šla dobře svařit. Naměříme si také vhodné místo pro vytvoření otvoru, do kterého upevníme vakuovací koncovku s ventilem. Ideální 1/4 od horní hrany vaku. Průměr otvoru je cca 30 mm. Jeho nejspolehlivější vytvoření je vyseknutím pomocí ručního průbojníku. Za šesté, vyšroubováním spodní matice demontujeme vakuovací koncovku s ventilem. Sejmeme pohyblivý disk. Na pevný disk naneseme souvislý pás, housenku, silikonové gumy z kartuše. Trubku se závitem pro spodní matici na ventilu s diskem provlečeme vyseknutým otvorem. Z druhé strany navlečeme pohyblivý disk tak, aby plech dosedl na fólii ochranného vaku
Našroubujeme zpět matici a tím pevně přitáhneme oba disky k fólii ochranného vaku. Za 7. Kyslíkové absorbéry ATCO vložíme na horní vrstvu zrniny. Případně též vložíme i indikátor kyslíku. Za 8. Uchopíme ochranný obal za oba horní konce, napneme a provedeme uzavření svařením fólií. Za 9. Přimontujeme šroubením hadici vývěvy k vakuovací koncovce. Nasadíme měřící přístroj tlaku, otevřeme kohoutek a spustíme vývěvu. Obal se pozvolna začne splaskávat. Postupně upravujeme jeho tvar, aby nedošlo ke zbytečnému deformování a obal jsme mohli použít několikanásobně. Zpočátku vakuování držíme vakuovací koncovku pevně přitisknutou k vybranému místu. Po zpevnění obalu vnějším tlakem bude koncovka držet sama. Za 10. Po dosažení vnitřního tlaku 2 až 3 kPa uzavřeme ventilek k měřícímu přístroji, přístroj odpojíme, vypneme vývěvu a odpojíme hadici. Ošetřený vak odvezeme na místo skladování. V tomto okamžiku jsou veškerá imaga, vajíčka, kukly a larvy hmyzích škůdců inaktivovány. K jejich mortalitě je však zapotřebí nechat ošetřený vak déle ve skladu. Praktická doporučení. Za 1. Kyslíkový absorbér ATCO LH1000, LH3000 v ochranném obalu si dáme cirka 5 hodin před ošetřováním do mrazáku. Vyndáme ho těsně před vložením na vak v ochranném obalu. Je to z důvodu delší časové manipulace. Absorbér je založen na chemické reakci s kyslíkem a jeho podchlazením oddálíme jeho činnost, která nastane ihned po vyjmutí z ochranného obalu, který má kyslíkovou bariéru. Získáme tak dost času k provedení sváru. Za 2. Dále doporučujeme vkládat i indikátor kyslíku. Je to malá tabletka, která na vzduchu změní barvu. Při otevření obalu máme ihned dokonalou kontrolu, jak ošetření proběhlo. Je-li tableta růžová, je kyslík v zrnině pod 0,1%. Je-li barva fialová, nemáme jistotu dokonalého ošetření a 100% mortality hmyzu. Tabletu nedáváme do mrazáku, ale po odstranění bariérového obalu ji vkládáme na vak tak, abychom ji při otevření ihned našli. Změna barvy tablety je rychlá, přechod do fialové barvy je cirka za 5 minut. Stanovení objemu zbytkového vzduchu v závislosti na tlaku. Textilní vak o objemu 1000 litrů naplněný zrninou obsahuje cirka 360 až 400 litrů vzduchu, který je mezi jednotlivými zrny. Toto množství je přirozeně závislé na druhu zrniny. Pro zjednodušení a jistotu dokonalého ošetření budeme předpokládat vyšší hodnotu, v našem případě 400 litrů. Po uzavření ochranného obalu a snížení tlaku například na 10 kPa vidíme dle obrázku 1, že v zrnině je ještě 10% celkového množství vzduchu, 40 litrů. Tento vzduch obsahuje 20% kyslíku, který musíme odstranit absorbéry ATCO. V našem případě to je 8 litrů kyslíku. K vaku bychom museli vložit 3 kusy absorbéru ATCO 3000, které pohltí 9 litrů kyslíku. Z našich zkušeností víme, že není problém s uvedenou vývěvou snížit absolutní tlak na 3 kPa. Snížíme tak objem zbytkového vzduchu na 3,5%, která představují z celkového počátečního množství již jen 14 litrů vzduchu a z nich 20% je pouze již 2,8 litrů kyslíku. V tomto případě postačí vložit k vaku 1 kus absorbéru ATCO 3000 nebo 3 kusy ATCO 1000. Obraz číslo 1, na kterém je grafické znázornění naměřených hodnot objemu zbytkového vzduchu při naměřeném absolutním tlaku v ošetřovaném vaku. Vliv modifikované atmosféry bez obsahu kyslíku na vybrané ukazatele biologické kvality semen. Skladování semen v prostředí modifikované atmosféry bez přístupu kyslíku se v prvních 2 až 3 měsících neprojevuje negativně na hodnotách sledovaných biologických ukazatelů, tedy zejména klíčivosti a energie klíčení. V některých případech byly dokonce naměřeny vyšší hodnoty než v počátku pokusu.
Pro dosažení optimálních výsledků je nezbytné k uskladnění semena vyčistit od příměsí a vysušit na bezpečnou úroveň vlhkosti tak, aby v nich nebyla přítomna volná voda. Při plánovaném uskladnění delším než uvedená doba 2 až 3 měsíce je rovněž důležité znát výchozí kvalitu skladovaných semen, protože v teplotně nekorigovaném prostředí lze očekávat pokles některých ukazatelů vitality semen, v našem případě rychlosti klíčení, což by mohlo mít následný vliv na ukazatele vzcházivosti, hlavně v půdně a teplotně nepříznivých podmínkách. Graf změn ukazatelů klíčivosti a vitality vzorků semen, měřeno jako energie klíčení a rychlost klíčení, odrůd ječmene jarního A.F. Lucius, Bojos, Sebastian, pšenice jarní Vánek, ovsa setého Neklan, Pogon a hrachu polního Zekon v modifikovaném prostředí s vakuem a absorbérem kyslíku ATCO 3000. Náklady na ošetření 1000 kg zrniny. Náklady na ošetření 1 kg zrniny jsou 38 haléřů. V těchto nákladech je počítáno s maloobchodní cenou, včetně DPH 21%, a nejsou uvažovány množstevní slevy, které je možno získat při větším odběru zboží, například odběr 100 kusů ochranných obalů. Rovněž není uvažovaná organizace práce, kterou při dokonalém zvládnutí postupu ošetření lze ušetřit minimálně 10 haléřů na 1 kg. Nyní se společně podíváme na demonstraci praktické ukázky ošetření velkoobjemového vaku se zrninou. Přepravní vak se zrninou nadzdvihneme do výšky pomocí paletovacího vozíku se závislým třmenem. Na třmen navlečeme závěsná pouta vaku. Vak vyzdvihneme do výšky. Na paletu vložíme podložku například z tvrdého kartonu, která zabrání protržení ochranného obalu s hliníkovou vrstvou. Na vak natáhneme ochranný obal, který není propustný pro kyslík. Spodní část obalu upravíme zahnutím rohů a vak opatrně spustíme zpět na paletu. Sejmeme závěsná pouta vaku z třmenového držáku a odjedeme s paletovacím vozíkem. Zde vidíme rozmontovanou vakuovací koncovku a potřebné nástroje k jejímu upevnění na obal. U nového ochranného obalu si nejprve naměříme místo pro vyříznutí otvoru. Ideální umístění je asi 25 až 30 cm od hrany vaku. Do
označeného místa vyřežeme trubkou s naostřenou hranou otvor o průměru cirka 30 mm. Na spodní stranu vnějšího disku s vakuovací koncovkou naneseme pás silikonové sanitární gumy. Pod druhý vnitřní disk vložíme plastovou měkkou podložní hmotu, která ochrání obal před proříznutím o hranu disku při vakuování. Vnější disk s ventilem nasadíme do vyříznutého otvoru v obalu. Ochranný obal přetočíme a z vnitřní strany nasadíme druhý disk. Naměříme si konečnou polohu koncovky na vaku. Některé druhy vaku jsou vyrobeny z pevné tkaniny, která špatně propouští vzduch. Pomocí špičatého hrotu musíme tkaninu od sebe roztáhnout. Vytvoříme tak dostatečné průduchy, aniž poškodíme mechanicky stěnu vaku. Na středový otvor po převrácení vaku vložíme ještě jednu porézní podložku. Střed ventilu nasadíme na místo roztažených vláken. Oba ventily a kohout pro měření tlaku uzavřeme. Otevřeme obal s vymrazenými absorbéry ATCO. Absorbéry vyjmeme a vložíme na povrch zrniny. Do vaku s objemem 1000 litrů vkládáme vždy takový počet, který je schopen absorbovat minimálně 9 litrů kyslíku. Otevřeme obal s indikátory kyslíku a ty položíme na textilní vak. Stačí vložit jen jeden indikátor. Napneme a srovnáme oba konce obalu. Postupně svaříme horní hranu svářecími kleštěmi. Lišty svářecích kleští jsou stále vyhřívané na předem nastavenou teplotu. Doporučená teplota je cca 180 stupňů Celsia. Po nasazení na místo kleště zmáčkneme a držíme 3 až 5 vteřin. To je dostatečná doba k natavení a slinutí vnitřní polyetylenové vrstvy. Svařování obalu není náročné, vyžaduje však větší zručnost.
Horní část obalu narovnáme, přeložíme přes vak a provedeme zahnutí rohových částí. Nový obal je vždy větší. Po jeho otevření, které musíme provést odstřižením sváru, se postupně zkracuje. Tato rezerva v délce nám umožňuje jeho několikanásobné použití. Na závětovou koncovku ventilu připojíme hadici od vývěvy. Zapneme vývěvu a otevřeme hlavní červený ventil. Provedeme poslední úpravy povrchu obalu, než dojde k jeho zmáčknutí atmosférickým tlakem. Na měřící modrý kohoutek umístěný na plastové hadičce napojíme vakuometr a sledujeme hodnotu absolutního tlaku uvnitř vaku. Při dosažení požadované hodnoty nejprve uzavřeme pevně hlavní červený ventil a pak vypneme vývěvu. Otevřeme ventilek pro vyrovnání tlaku v hadici. Hodnota podtlaku je závislá na vlhkosti zrniny a její teplotě. Vakuujeme proto tak dlouho, až docílíme hodnot 1,5 až 2,5 kPa. Při dodržení předepsané vlhkosti do 14% a teplotě 20 stupňů Celsia je doba vakuování cirka 10 minut. Odpojíme hadici od ventilu, uzavřeme modrý kohoutek pro měření a odpojíme vakuometr. Vak se zrninou je ošetřen a převezeme ho do skladovacího prostoru. Hmyzí škůdci jsou již v tomto stádiu inaktivováni. Pro jejich 100% mortalitu je však zapotřebí ponechat ošetřené vaky v klidu několik dnů až týdnů. Tato doba je závislá na teplotě okolí, ve kterém vaky skladujeme. O těchto závislostech si řekneme v následujícím textu. Nutná doba ošetření v atmosféře bez obsahu kyslíku k dosažení 100% mortality škůdců. V tabulce je uvedena doba, po kterou musíme ošetřenou zrninu skladovat v ochranném vaku, abychom dosáhli 100% mortality hmyzích škůdců. Vzhledem k tomu, že nikdy nebudeme vědět, jakým škůdcem může být zrnina napadena, musíme se držet vždy údajů pro druh Cytophilus granarius, pilous černý. Tento druh hmyzu je považován v našem zeměpisném pásmu za nejodolnější. O této skutečnosti jsme se přesvědčili i během řešení projektu. Uvedené údaje jsou výsledkem výzkumné práce a byly ověřeny vždy několika sériemi pokusů. Při skladování při 15 stupních Celsia dosáhneme spolehlivé 100% mortality všech vývojových stádií škůdce až po 6 týdnech. Většina jedinců je sice mrtvá již po 3 týdnech, ale někteří jedinci jsou odolní a dokáží přežít i 5 týdnů v prostředí bez kyslíku. Vidíme, že při vzrůstající teplotě se doba skladování snižuje. Pro názornost, jak je pilous černý odolný druh, uvádíme rychlost mortality u potemníka a pisivky. Tímto končí naše prezentace. Metodiku v tištěné formě si můžete stáhnout z našich webových stránek na adrese www.vupp.cz. Děkujeme vám za pozornost.